Ahoj děti, jsme na stránce, která je nadepsaná 0, plný trojuhelník a dokončíme ji druhým cvičením. Tak u prvního cvičení jsme četli společně, tak teďka to přečtěte zadání samostatně. Prosím, chviličku počkám. Přečetli jste. Přečti, vytvoř otázky, odpovědi, počítej a napiš. Tak začínáme čím? Čtením. Malá míla má pět korun. Míla kupuje lopatku za tři koruny. Tak, to bylo přečtení a teďka otázka. No, asi jediné, na co se mohu zeptat, je kolik míle po nákupu z těch pěti korun zbylo. Tak, měla pět korun. A teď už počítám a píšu. Zapíšu pět. V peněžence vidím také pět korun. A míla jde s tou peněženkou nakupovat. Takže tam dáme znamenko, které znamená, že nám bude něco ubývat bez neboli matematický mínus. No a bez kolika? Bez tří korun za lopatku. Bez jedné, bez dvou, bez tří. Takže pět bez tří. Tak. Rovná se a výsledkem jsou ta, ty koruny, které nejsou přeškrtnuté. Pět bez tří rovná se dvě. A hnedka odpovím, míle po nákupu zbyly dvě koruny a ještě vyřeším v měšci, tak tady mám jedna, dvě, tři, pět korun také a mám zaplatit tři koruny. No, tak to vidím, že mám dvě možnosti. Buď zaplatím jedna a dvě, tři koruny, anebo jsem mohl škrtnout i tu druhou dvou korunu. Tak to byla první úloha. Druhá úloha, zase začínám čtením. Malá Ola má tři koruny, Ola kupuje koště. Aha, takže pozor, já ale nevím, kolik to koště stojí. Takže já jdu nahoru tady a tady vidím, že mi košťátko stojí jednu korunu. Tak si to tady mohu takhle napsat, jednu korunu. A teď už jdu počítat. Takže v peněžence vidím ty tři koruny, tady jsou také napsány. Takže tři jde nakupovat bez jedné koruny za košťátko, tak zrovna škrtnu tu jednu korunu odzadu, jak jsem zvyklý, bez jedné, rovná se, a buď to vím, nebo to tady krásně vidím, tři bez jedné rovná se dvě, takže malé ole, zůstaly dvě koruny a teďka ještě v měšci, no tak nemůžu škrtnout dvou korunu, musím škrtnout jedno korunu. Bezva, no a co ta třetí úloha? No ta je na vás, samozřejmě, tak se do toho puste. Přerušili jste si a opět pustili video a my se podíváme na to řešení. Takže tam jste nejdříve přečetli. Pepa má 4 koruny, Pepa kupuje kolečko. Tak a teďka jste zjišťovali, kolik to kolečko stojí. Vrátili jste se nahoru do nakupování, do toho přehledu a zjistili jste, že to kolečko stálo 4 koruny. Takže jste počítali, ale nejdříve jste vlastně utvořili otázku. Kolik Pepovi zůstalo? Tak, měl 4 koruny, bez 4 poškrtali jste 4 koruny a jasně to vidíte. Pepovi nezůstalo nic, 4 bez 4 rovná se 0. Pepa utratil všechny peníze, které měl za kolečko. No a to už byla ta odpověď. A ještě v měšci tam byly 2 koruny, které jste poškrtali, protože 2 a 2 rovná se 4. Tak, další nakupování za námi. Zase vám to vyšlo. Perfektní, můžete jít sami do obchodu.